Firma Arcan Systems, dříve známá pod značkou CAD Studio, pomáhá zákazníkům digitalizovat a automatizovat činnosti související se strojírenskou konstrukcí, designem a výrobou, projektováním ve stavebnictví, správou a údržbou majetku a tvorbou vizuálních efektů ve filmovém a herním průmyslu. Strojírenské firmy pomocí našich řešení navrhují a vyrábí malé součásti i velké stroje. Využívají nástroje automatizované konstrukce a konfigurace zakázkové výroby nebo pomocí správy dat propojují konstrukční data s podnikovými systémy. Ve stavebnictví se využívají řešení Arcan Systems založená na BIM standardech pro projektování budov, dopravních liniových staveb nebo inženýrských sítí. Geografické informační systémy postavené na vlastní technologii Twigis si oblíbila řada zákazníků spravujících inženýrské sítě, budovy i podnikové areály. Naše řešení využívají také světová studia tvořící filmové vizuální efekty a populární počítačové hry. S téměř 120 zaměstnanci působíme na 6 lokalitách v Čechách a 2 na Slovensku. Kvalitu našich služeb i spokojenost zákazníků potvrzuje nejvyšší statut partnerství u Autodesku. Společně s kolegy z evropských zemí ve skupině Arcans budujeme firmu s ambicí lídra evropského trhu. Naší prioritou je přínos pro zákazníka, proto klademe důraz na vysokou odbornost a specializaci našich pracovníků. Stejně jako uplynulých 30 let je tu Arcan Systems pro vás, naše zákazníky, i do budoucna.